Nebo kdo to byl, tady ten, jo. 51. Dobře. Tomu... Ti dva mají 5 plus OK, jo. Takže, dobře. Ten má dva navíc. Ano. 11.52, ti se pobili. Ti se pobili spolu, dva takže dva. 2 plus 2 oběma. Jo? Dobře. Holvek má 2 takže minuty, budeme ve výsledku. Holvek má navíc, a takže budeme hrát 5 na 4. Kluci, takže poslouchejte. Holvek, já jsem mu signalizoval trest, to je dvojka. Pak se pobili s tím, dostanou navzájem každý 5 plus do konce a ti další, co se pobili, tak dostanou 2 plus 2, 2 plus 2. Takže 2 minuty, 1:40 přesilovka Brna. Jo? Okay. Slyšeli jste sami, Brna z téhle situace vytěží přesilovou hru. Podívejte se, tenhle první zákrok budiš, to je v rámci hry, ale pak přišlo regulérní napadení bez kotouče, podívejte se na to. Ryan Holvek se naprosto tupě vrhl na Roberta Petrovického. Já jsem si všiml jedné věci. Holvek srazil Petrovického, Petrovický se rozjel na Holvega, jakože si možná, a on byl připraven možná do té bitky si zasáhnout, protože v podstatě srazil Petrovického. Možná čekal, že Petrovický mě půjde, tak automaticky nastrčil pěst, nechci být v tom, více méně nechci chránit nikoho.